Kluci, koukejte se! Ukaž to do kamery. Ty zmrdé, vole. Peký. Pozdravuju mámu. Já jenom dopijím někdy. Po večírcích tak vždycky dopiju, po dospělácích trošku. Ferneta nepiju teda, jo. No, jinak alkohol, to je vlastně taky droga, no, ale všechno je droga vlastně. Po alkoholu se ožerete, pak druhý den vám je blbě, poblijete se. A po marihuaně nic vlastně, to vám je dobře furt. Chceš sípnout zdravej? Si neužiješ nic z toho života, když umřeš zdravej. Jako máma byla vdaná 7krát, ale jako na vlastní dálce znám akorát 2. Poprvé jsem se vdala, protože jsem řekla, že až mi bylo 18, že se vdám, abych měla svoji rodinu. Po druhé jsem se vdala, to už jsem měla Tomáše, tak jsem se vzala jeho tátu, protože mi furt poradně říkali, že spolu žijeme, proč jsme se nevzali. Pak jsem rodila teda ještě Světlanka. Tak spolu jsme byli 6 let. A byl hrozně fajn, ale jako dost pil. Když pil, tak byl agresivní. Po 4. jsem si vzala Honzika tátu. Já nerad vzpomínám na tátu, protože vždycky jsem na ní vzpomínal ve zlém a viděl jsem ho asi 4krát v životě. Protože on tenkrát táta jako hodně pil. Po 6. jsem si vzala Adalčinýho tátu. Jenže ten potom seděl za to, že jako obtěžoval naši Světlanku. A ten prostě ten pil jak blázen. Tam není den, aby na vše ožral, tak podpálil byt jednou. Tady bydlí Pavel, to je bráchy kamarád a já a psy. Pak tady v druhém pokoji to bydlí Jana s Adelkou. Adelka je moje ségra. V obyváku tam spí Jany táta, to takový máme známý už asi 20 let. A máma, ta spí normálně v ložnici. Já jsem vlastně nikdy moc neměl rodinu pohromadě. Buď to Světlana byla u babičky, nebo brácha byl zavřený, nebo já jsem nebyl doma. Jako když jsme byli pohromadě celá rodina, tak jsem byl miminko prostě. Jak vypadá nějaký takový ten pravidelný režim v rodině, já do dneška pořádně nevím. Takže jako já mám své děti strašně ráda, vím, že oni mají rádi mě. Já bych pro ně udělala cokoliv, myslím si, že oni pro mě taky, ale neumím být důsledná. Světlana začala brát, když nastoupila do Bohnic. Jako máma o tom vůbec nevěděla a pak Světlana, když vylezla, tak to zkusila znova a toto jenom šňupala. A pak se to začala i píchat a to už máma na ní poznala, protože to měla hrozný stavy. Měl jsem známý, co brali prostě už delší dobu a třeba se švehali, tak jsem se tak o to zajímal. Prostě taky mě to zajímalo, chtěl jsem to jako vyzkoušet, jaký to bude. Předpokládal jsem, že se mu to nevyhne, to experimentování s lehkýma drogama. Když já jsem byl v něco staršího, stejně jako on, tak taky se mi to zlehka, jako, jak to říkal ten Clinton, kouřil jsem, ale nešlukou. Snad s kamarádem jsme si koupili a já jsem vůbec se mi tak klepala ruka, že jsem si nebyl schopný šlehnout sám, tak mi to šlehnul on. A dali jsme si toho taky docela málo, protože prostě jsme se báli. A nebylo to jako nic moc, no. Až pak časem to bylo lepší. Myslím, že když oni objevila nějak jako poprvé inzulínku, tak se dokázal zdatně vymluvit, že nějaký kamarád nebo nějaká kamarádka. To byl jeden moment, druhý pak takový jako zvláštní chování. On začínal s amfetaminama, Štěpán, takový ty jako noční bdění. Ale zase vlastně, když ten člověk nemá zkušenost, tak jsem to taky pořádně nepoznal. A vlastně pak když jsem začal brát, tak to po čase zjistili. Po nějakém půl roce prostě to prasklo, protože jednak našli věci,
prostě nějaký, já nevím, jestli buchne nebo co to bylo, prostě ale našli něco doma. A ještě jsem vybral mámě z účtu hodně peněz, takže i tím to prasklo. Oni mi dali tak jakoby na vybranou, jestli jako chci fetovat a dělat si, co chci, nebo jestli chci být doma a jako žít normálně. No. Já jsem v tu dobu jsem byl rozumný, protože s tím taky jako seknu. A na pár měsíců se mi to podařilo, takže se to nějak jako uklidnilo. Mě vlastně to mi bylo 16 tenkrát. Moje teta brala, jako máme ségra brala, brácha jeden čas bral, moje švagrová brala, nebo ještě bere. Prostě celá rodina okolo mě prostě to měli už aspoň za sebou. Já se toho hrozně bojím, protože tím, že moje sestra měla 7 let mladší a byla jako na tom závislá hodně dlouho a znala jsem dost lidí, kteří na tom umřeli. A já mám od malinka teda hrozný zdravotní problém, já jsem na práškách celý život, tak jako já se toho strašně bojím. No a mě to furt lákalo. No, ségra jednou přišla nafetovaná a řekla, jestli to nechci zkusit. Tak fakt jenom trošku jsem se vzala, fakt malinko. Nejdřív mě bolela hlava, jako pak jsem se cítil uvolněně a to asi 10 minut, pak byl konec prostě. Můj bratr dopadl blbě, potom skončil ve vazbě, moje sestra dopadla na tom blbě. Takže už jenom ten strach mě to z začátku nedovaloval. Nevím, nikdy jsem si nemyslel, že skončím na drogách, jsem si myslel, že si občas zakouřím, ale ne na takovýhle. Potom, když už to oni věděli, tak jsem se docela sklidnil a spíš jsem hodně chlastal a hulil a prostě třeba perník jsem si dával jenom občas. Takhle to šlo vlastně celou střední školu. Myslím si, že až před maturitou začal s tím heroinem. A fakticky se to provalilo po maturitě, kdy jsme jeli do Řecka. Sice jsem si sebou vez taky hrák, ale nějak jako jsem si řekl, že to vydržím a odabstinuju se. V podstatě jako jsme si řekli, tak pojedeme, zastavíme se v Benátkách, aby když tak hezky odmaturoval se samými jedničkama, tak... A tam najednou se přiznal poprvé, že bere heroin a měl heroinový absťák. Já vlastně teď nevím, proč jsem jim to řekl. Ale hrozně se o mě začali starat, no, aby byli hrozně hodní a jako, tak jsme si to slibovali, že to je prostě naposled a že jako teď to bude teda dobrý. Přišel jsem k autu, šel jsem za louku, přišel pro mě a šel jsem s kamarádem ven. On nastoupil do školy do vyrovnávací třídy, protože nebyl ani levák, ani pravák. Pak se mě zavolala paní učitelka a řekla mi, že ho přeřadí do zvláštní školy, že nemá na to, aby udělal normální školu. Já jsem nikdy školu nějak nebral vážně. Já jsem dodržoval to, že tam musím chodit a to je všechno. Ale jako nikdy jsem ani nedodržoval to. A nastoupil na ohradní a měl přinést nějaký pomůcky. A protože já jsem teda v důchodu, takže jsem zkázala paní učitelce, že beru, já nevím, za týden, za 10 dní, takže mu to všechno dokoupím. No a ona mu před celou třídou řekla, že kdybych se nebála domů a chodila do práce, takže máme na základní věci a když jsme chudí, opět se nevracíme do Prahy. No a Honzíček vzal židli, hodil jí po ní a řekl, že je kráva a šel na dětskou psychiatrii. Potom chodil do Vršovic, do Estonský. No ale tomu už prostě chodit nechtěl, protože tam už přišel s tím, že ho tam dali z psychiatrie, že jako to. Ta škola měla 2 vchody, jsem vždycky přivezla jedním vchodem do šatny, ale mi druhým vchodem utek. Pak mě dali na zvláštní školu na Vinohradskou, a tam už jsem vůbec nechodil. V jedné poradně mi řekli, že má lehkou mozkovou dysfunkci, že na ní nesmím křičet a že ho nesmím bít. V druhé poradně mi řekli, že musím mít pevný režim, přísný režim a že teda jako ho musím za všechno trestat. Už jsem si automaticky ani nebral učení, protože jsem jako věděl, že stejně do té školy asi nepůjdu. A prostě normálně jsem přišel na zastávku, sednul jsem si a řekl jsem, jaká tramvaj pojede dřív a tou jsem jel. Jednoho dne prostě tady se zvinila na dveře sociální kurátorka s policajtem. Pes čekal nějak divně, tak jsem se dočekal do kukátka, no, když jsem tam viděl 2 policajty, tak jsem ho otevřel prostě. Počkal jsem 5 minut, oni stáli dole v baráku a mezi tím, než stáli u kaslíku, já jsem proběhl dvorku. No, pak se to nějak zjistilo, že jsem byl doma, vyhlásili po mně pátrání, dostal jsem předběžné opatření
už to bylo, no. Hledali mě policajti ve škole a všude. Po kamarádech nejdřív. Když jsem přišel policajti hledat nebo to, tak mě vždycky prostě dali podepsat papír, že když budu vědět, kde je, takže to musím nahlásit, jinak, že budu stíhaná já. Že když jako je po něm vyhlášený pátrání, tak tam neexistuje, že i když je to můj syn, že ho nemusím nahlásit, že prostě musím. V Krči mě dali na záchyt. To je malinký pokoj s plechovými dveřma, s okýnkem na jídlo. Tam máte tu mříže, další mřížky, aby tam nebylo světlo. Tam jste 24 hodin minimálně, pak vás dají nahoru. A to všecko jenom proto, že jsi nechodil do školy? Všecko kvůli tomu. No, tam jsem mu tak asi 4krát nebo 5krát. Pak mi z ničeho nic řekl, že mě vezou do Horního Maršiva 180 km od Prahy. To už bylo horší. No. Tam prostě byli i kluci, kteří tam byli jako za násilné trestné činy. Nějaký kluk ho tam si zkoušel hned první noc škrtit strunou. No, tam prostě jak přijela máma poprvé, tak jsem si zavolal kamarádovi potají. A ten pro mě vlastně přijel hned jsem vedel tam. Když jsi utek? No, tak. A co jsi dělal, když jsi utek? Co jsem dělal? No rychle jsem scháněl bydlení u někoho, u koho mě nebudou hledat. Moje segra, že jo, taky měla nařízenou ústavní výchovu, byla v Hodkovičkách, pak byla někde v Karlových Varech, pak vlastně utekla a vydržela do 18 ve Španělsku, přijela sem a tady se vysmála všem. No tím já jsem myslel, že to vydržím do 18 taky, jenomže jí bylo 16, mě bylo 14 a ještě čerstvě. Takže byl tady, skovával se, potom nějakou chvilku byl u svého bráchy, tam měl tenkrát pronátý byt na Smíchově. No ale nevím, jestli to bylo těma nervama, tím, že jsem se skovávat, prostě jsem zjistila, že začal brát pervitin. Když jsem byl na tom útěku, tak právě jsem musel jít někam ven a kámoš mi říkal, tak si dej čáru a přes noc normálně vydržíš vzhůru v pohodě. Říkám, že jsem to měl jednou v životě a před 2 rokama. Říkám, to nevadí, to bude v pohodě. To mě vlastně do toho dostal. S tím jsem to začal kupovat, naučil jsem se, odkud to brát. Ale jako v životě bych si jehlu nevzal, já se bojím chodit i na krev, takže jako. Takže tady jsem si dával hodně moc krát, tady jsem takhle seděl. Tady jsem si uvařil a pak jsem si šel šlehnout tamhle do takového krásného místa za kostel. Spal jsem přes noc u kamaráda svýho hodně dobrýho, který teda věděl, že beru a občas jsme si spolu dali. A on nevěděl, on si myslel, že jsem jako odabstinovaný a já jsem se na ty prostě 2 dny si nedal a prostě byl jsem jenom na perníku. A přespal jsem tam u něj a on pak ráno jsem se nějak protahoval a on viděl tady úplně tuhle tu ruku, prostě jsem měl úplně jako rozšlehanou. A tak jako viděl zase, že jsem začal brát a asi hodinu tam brečel v kuse, prostě byl z toho úplně jako vajzel. Takový zoufalý, no. Vždycky takový to, že člověk už chce přestat nebo se na to vysrát a zase si jde dát. To bylo taky údobí, kdy se mě pokoušel přesvědčovat, že jsou dobrý. A měl takový argument, ty to neznáš, ty jsi to nikdy neskusil, ale mě to objevuje jiné světy. A konec konců psychiatři vám řeknou, že to objevuje jiné světy, jenže ta cena, za kterou je to objevuje, je něco absurdního. Že? Je to hrozně krásný, no, tak já bych to přirovnal k tomu třeba jako perník. A možná vlastně ten herák, jako to pěkný, že to je podobný jako buď to živil člověk zamilovaný, nebo když dostane nějakou třeba hezkou věc, když mu někdo udělá radost, nebo když prostě něco, co vám způsobí fakt nějaký hodně příjemný pocit, takový super tetavíte radostí a všechno je najednou prostě fajn. Tak jako nevím jak u ostatních, ale u mě to poprvé moc krásný nebylo, když mi málem praskla hlava prostě, protože to je jak, já nevím, když šňupete korálky. Prostě všechno to vletí do té hlavy a hrozně vás to tlačí, prostě jak kdyby vám tam někdo dal balon, začal nafukovat tu hlavu. To je prvních třeba 15 vteřin, ale pak prostě nevidíte, neslyšíte, ztratíte se třeba ve 2+1. Takový zážitky, jako moc pěkný to nebylo, si myslím. Říkal, že zapomíná to, že má strach. Že takhle se pořád bál, že někde ho chytěj, nebo já nevím. A když si vzal tu drogu, takže se nebál.
No, já jsem v pohodě přežil přes noc, že mě ta noc utekla jak nic a ani jsem nemusel spát. Hlavně. Přes den už to bylo v pohodě, to už nikomu odešel prostě ta máma s tátou do práce, nebo tak a řekl pojď sem. Já jsem šel 2 roky dokola, furt ten samý život. Peníze, drogy a potom zbytek. A zase vlastně jsem se druhý den probral a zase schání peníze na drogy a znova. Tady jsem si dal, ale jak jsem byl prostě hodně, pár nocí nespal, nebo jsem byl nějaký asi vyřízený, tak jsem se probral ráno. Tamhle u Botiče, ono ještě bylo takový jako trochu sichravo a ještě byla zima, pršelo. Tak jsem se probral tamhle v tom listí, v bahně, takhle rozplácnutý. A baťoch byl 10 metrů ode mě, peněženku jsem neměl. A jak jsem byl prostě mimo, tak jsem narazil do auta. To auto začalo houkat a ještě jsem přitom ztratil brejle. To mi vůbec nedošlo, takže jsem potom celý zbytek dne tady kroužil dokola, hledal jsem brejle. Když se tohle přihodil, on byl asi týden doma a zase se zpamatovával, než přijela Veronika, jsem to... A zase sliboval horem dolem, a že půjde už do léčení. A myslím, že hlavně máma jako, že žila v hruze, že mě vykopnou a já si někde prostě přibouchnu a umřu. Jo. Že myslím, že byli radši, když mě měli pod dohledem trošku. Jo, já vím, že pak jsem si třeba už dával a máma mi říkala, ať se nezamykám na záchodě, nebo ať si dávám v pokoji. A v noci si na mě tak vyprávěla, že se v noci chodila koukat, jestli dechám, jestli je to v pohodě. To došlo tak daleko, že už vlastně už jsem podle mě ani klíče neměl od bytu. Ale babička si zamykala pokoj a rodiče vlastně za kuchyní zamykali dveře do prostě další části pokoje, do další části bytu. A jednou, když jsem byl fakt mimo, tak jsem ty jedny vylomil, pak jsem našel vzadu nářadí, pilou jsem rozřezal dveře k otci, protože ty jsem nemohl vylomit. No a vybral jsem tam úplně všechno. A od té doby pak už začal takový ten boj o to, jako jít na to léčení půl roku. On za žádnou cenu teda nechtěl. Jo. Nechtěl prostě půl roku jsme ho přesvědčovali, nebo pár měsíců, aby dorazil do K-centra. Tam dorazil, tam se dohodl nakonec na tom, že půjde do Červeného Dvora. Tam jsme ho odvezli z Červeného Dvora, utek. Vlastně jsem byl přes noc doma, šel jsem si zase dát a druhý den pro mě přijel brácha se svou ženou a prostě čapli mě s tátou každý pod jedním ramenem a odvezl mě zpátky. No a právě, když byl na tom útěku a bral pervitin a viděl, že jako mě to trápí hodně, protože to jako mě vždycky vadilo hrozně moc, tak se rozhodl, že se teda poléčit. No to bylo právě s těma kamarádama, když jsem na tom byl celkem dost špatně a hlavně to bylo i vůči mámě a policajtům, protože oni už to věděli prostě moc dobře. A já jsem prostě potřeboval jít na to léčení s tím, že pak rovnou dole nastoupím do ústavu. Tak jsme kontaktovali napřed Triangle, tam řekli, že jako jednak nemají možnost, aby tam u nich byl a jednak, když má nařízenou ústavní výchovu, takže by tam museli nahlásit a tím pádem by ho zase převezli do ústavu. Tak to jsme nechtěli, tak potom kontaktoval ten Most na Praze 9 a v okamžiku, kdy měl nastoupit, tak se zjistilo, že vlastně věkově spadá ještě do základní školy a tudíž ho tam vzít nemůžou. Tak jsme se zkoušeli dopídit, jestli je nějaké zařízení prostě pro děti, které ještě chodí do školy a není. Dětský psychiatrie s fyťákami nechtějí mít nic společného a ve výchovných ústavech tam je naléčej. Ten zlom začal až na té Magdaléně a ku podivu poměrně brzo, ale myslím si, že tam bylo podepsaných ty 4 měsíce v těch Bohonicích. Vůbec jsem sem nechtěl jet. Ani v nejmenším. Vymýšlel jsem různý kličky, kam bych šel jinam, protože Magdalena na mě byla hrozně dlouhá představa nějakého roku a půl se někde prostě zabývat sebou mě vůbec se mi do toho nechtělo. Tak já vám ukážu moji krávu, kterou jsem porodil. Já jsem přišel ráno v 7:30 ke zvířatům. Jdu dát šrot krávám. Za dveřma leželo na zemi něco takového, jako mrtvá koza mi to přišlo v první chvíli. Když jsem to koukal a byla to Štěpána, tak jsme ji pak oživovali, hladili ji a zahřívali.
tomu, aby člověk se z toho dostal, tak potřebuje vědět, že vlastně mu nic jiného než ta léčba nezbývá. A to je snad jediný takovej hnací motor, který já vnímám jako podstatný. A já jsem prostě úplně zapomněl, co to jsou obyčejné věci, jako vztahy mezi lidma, vůbec jak se funguje, jo. Mi ten svět opravdu nakonec zmrsknul jenom do toho prostě fetování. Takže jsem se úplně takový ty obyčejné věci učil znova, jo. Bavit se s lidma, být schopný mluvit o sobě, nějak jako utvářet ty vztahy. Tato komunita sází na to, že se všichni vlastně snažíme o to se vzájemně sníst, vzájemně si dávat, vzájemně od druhých brát a ještě se mít navíc rádi a nemuset mít ale rád toho, koho vlastně nechci. To je ještě hrozný průser podle těch drog, že si fakt jako člověk vystačí jako se vším sám, že vlastně přestane ten svět okolo potřebovat a i když třeba jako s někým je, nebo má nějaký vztah prostě k tomu okolí, tak už to je to hrozně sobecký. Když ten člověk sám sobě líp porozumí tomu, co prožívá a tomu, co mu dělá dobře a co mu dělá špatně, tak pak je schopnej se rozhodnout, jestli chce anebo může přijmout nějaký způsob života, který ještě pro něj bude přijatelný, ale zároveň bude přijatelný pro tu společnost a pro ty druhý. To nutně neznamená, že bude šťastný, ale sem tam může zažít okamžiky štěstí třeba i. To já si myslím, že už je dost. Člověk cítí důvěru v něho a i to, že jakoby jí není schopný pak sám zklamat, že to je jako jiná důvěra, než v nemocnici, kde furt člověk jakoby ochcává někoho jinýho, jo, kde to je, jo, tak já tady ochčiju ty doktory a toho nešpora a ty psychiatry, jo, a ukážu jim to, jak to je. Zatímco tady prostě člověk, když je trošku citlivý, tak zjistí, že ochcává sebe a nikoho jinýho. Tak v tom je hrozný rozdíl. Na léčení mě nechtěli vzít kvůli tomu, že mám vlastně 9 let skončených základního vzdělání, že jo. A prostě oni mě tam nevezmou z toho důvodu, že by měli prostě okamžitě problémy s úřadem a podobně. Zkoušel jsi to přestat sám? Jako neskoušel, to ani nejde. Prostě když jste sám, tak prostě nemáte důvod přestat. Když jste někým a kvůli někomu, tak jako v pohodě. Ale tak sám a ještě na útěku, tak to je dost blbě, no. Sešel jsem se prostě po půl roce s kamarádem, který dřív zasil na jiných drogách, ale taky na dost docela. No a sešel jsem se s ním, když on vlastně ze všem přestal. No a potom, co jsme si dali jointa, tak jsme se všemu zasmáli, všem těm jsme si všechno vypovídali, jako já říkám teď tady prostě asi 3 hodiny jsme se tam tomu všemu smáli, když tenkrát to byly hrozný situace, prostě, kdy jsem vůbec nebyl do smíchu, prostě ani jemu. Jsme si řekli, že prostě nic brát nebudeme, že na to kašle. Takže jsem to s ním zarazil ve správný čas, kdy to ještě šlo a dneska jsem rád, že jsme to udělali takhle. S tím to je lepší, než být 2 roky zavřený na léčení. Pak vlastně vám řekl, ať sám nastoupím do toho Terešova. A celé to vykašlu, ať to mám co nejdříve za sebou, ať můžeme být v pohodě oba dva legálně, že? A ne, abych já furt, počkej Míro, tamhle jsou policajti, na Václák nepůjdem, tam teď dneska kontrolujou. To je zase blbý, no. Honza tam fakt nastoupil, teda bylo to pro něj hrozný, ještě v poslední chvíli jako nechtěl, ale tak jako říkal, že nemůžu mít problémy, takže tam zůstal. A těch prvních 6 neděl si myslím, že bylo krušný, jo. Před přišel o zuby a pak se tam nějak ještě s těma klukama musel nějak srovnat. Ale po 6 nedělích začal jezdit normálně jako domů na ty vycházky, každý druhý víkend jezdil domů, ten druhý víkend jsme zase jezdili my za ním. Já jsem vlastně si řekl, že to je na dobré cestě, když byl tu nějak Veronika narozeniny a on jí ho tam teď zavolal. A mi to vůbec nevěřila, nebo mi si zvedla ten telefon. Kde jsi v Praze, prostě zase myslela, že jsem zdrhnul a volá mi, tak si říkal, že je to fajn. A jako hrozně rychle zase mě to prostředí nakoplo do toho. Oni často, a my s nima přemýšlíme nad tím, jestli se to vůlí zvládnout dá a proč, když některé věci vůlí jdou, tak proč zrovna tato drogová závislost nebo to puzení k té droze by vlastně vůlí nemělo jít.
Spousta lidí dává příklady s cigaretama, zvlášť rodičů. Říká, já jsem taky přestal kouřit a tak. No, a je tady. Chcete jít tam? Ona je hodně ochočená. Já myslím, že obecně vzdát se něčeho slastného, na to nejsme cvičení. My vůli používáme k tomu, aby jsme se k tomu slastnému dostali. A takhle to nějak v sobě máme. Pojď sem, pojď. No až nahoru úplně celý bál. Jak dlouho teďka vlastně už nefetuješ? Rok a půl určitě. Minimálně. Spíš 2 roky. Napadne tě někdy, že by si zdal? Ne, to vůbec. Když můžu být doma, můžu být v pohodě, tak se dá řešit úplně všechno. Že? Bez toho. Já to i cítím i u toho blbýho běhání, jo, že prostě si najdu něco, co mi dělá dobře a pak to opakuju. A že si musím dát se sakramentského bacha, na čem se stanu závislý. Jsem se tu jakoby po druhý narodil, no. Můj život začal tady znova. Je to takový jiný štěstí, než to chvilkový štěstí, možná právě, jak je na těch drogách, že jsem šťastný pořádně 12 hodin, když jsem si dal, nebo že jsem spokojený z toho, že jsem si dal. A pak to zase někam zmizí. Tohle to je nějaký štěstí, který je za až jakoby opatrovejš. Ono to možná není štěstí, ale je to něco jako pohoda, jistota, víra. Něco mnohem trvalějšího, jo. Co mě vždycky zachrání a můžu se toho chytit. Aby si tohodle dosah, byla tam potřeba ta krize životní? U mě jo. Já fakt... No, nemůžu mluvit za někoho jiného, protože nikoho jiného neznám tak dobře jako sebe. Ale u mě určitě. Jo.